Čau, dnes lidi, tady je tatínek a Barunka. Ahoj! Ahoj, a my vás vítáme u dalšího pokračování z hry Brawl Stars. Lidi, byli jste úžasný, dali jste 500 lajčíků, vlastně už je tam teďka víc, když my to natáčíme. Díky moc, a tak tady máte další díleček z Bravka. Dneska jsem vyfintěný, jo, krásná nová čepice, myslím, že se mi hodí k tomuhle panduláčkovi, co tam mám. A lidi, ale co jsem koukal, já tady můžu mít novýho panduláčka jenom za 4 tyhle nesmysly zdarma. Takže jako to si asi otevřu a plus tady jsem chvilinku jakoby hrál, tak si tady dáme ty bedínky, neboli ty vaše star tokínky, nebo jak se to jmenuje. Star dropy dokonce. Tak pojď, jeden otevřu já, jeden Bára. Rare. Tak to je úplně o ničem, tady jsem nějaký stop. A už ho máš? Tak ho mám zadarmiko? Jo. Oh, henčíku, novej panduláček. Tak to si asi za něj zahraju, ne? Dám si jednu lišku a pak si dám tadyhle za toho pana Henka, který jezdí v tanku. Wow, ne, já nechci, let's go. Let's go. To si vybereš dál. A co to je? Mandy, dělej. Mandy je dobrá. Jo, ale to stojí 925 a to asi nemám, ne? Ale ne, to to si, jo, to si vybírám, co jako chci, na co si chci zase vydělat. Jo. Ok, tak to tam dali docela dobrý věci, jako Jose. Dáme Joseho, že chceme, nebo Mandy? Mandy. Dáme si Joseho. Otevři. Rérkovej. Rérkovej zůstává. 25 powery, to stejně někoho nepoužívá. Ale 10 zadarmiko. Yes, beru džemíky. Mi hodí. Tak. Já pak další. Tak, zase XPS, který nikdo nechce. Další staru powery. Pojď. Zase rérkový jenom. Krásný. Jste maximálně smůla, prosím, Bravko, minule jsem říkal, abyste mi dali něco zadarmo, nebo by něco padlo. Ale na Mandy tady už sbírám, krásně. Jíkra. Tak to je dobrý, ale tohle, že pak jsem dali, co? Jo. To je fajn, tohle je, že si můžeš takhle získat jako toho panduláka. Mezi dvouma blbýma. Jo? Jo. Tak, a další dia, tak jeden Barča, pojďme nějakou legendárku, už jsem jí rérky. Prostě max. Padne na RR-ko. Jsem musel ani smůli, no nic, na Mandy tady něco si nazbíráme. Tak, a pojď. Jako říkala. Nikdo nechce tohleto, to je úplně nejhnusnější barva, co existuje u té hvězdičky prostě. Tak to já nevím, tak si mám dát tankistu? Já. Tak já si dám tankistu teda. Taky dáme duo. Jo, kde je tankista? Tady. Počkej, tak já si ho asi upgradenu, ne? Aspoň něco. Teď nejsme úplný... Nubové. Tak ty jsem na to teda zvědav, lidi. Jednou jsem ho zkoušela a jako vůbec mi to našla. Snad mi moje šťastná čepice přineze štěstíčko. Jdeme na to. Jdeme. Když tak si mám paní Lišku, abych se uklidnil. Paní Liška je dobrá. Kvůli ní jsem si vzal čepice, ty tady jezdím v tanku, jak bych potřeba jakou spíš takovou zelenou, nebo nějaký blembák na hlavu. Tak jdeme na to. Okej. Okay. Tyjo, teď vůbec nestřílí. Jo, aha. A já střílím přes zeď, nebo ne, já tam dojdu to vzít. Ty krása, to jsem asi trošku předal, ne? Ale mohl bych i dát, Barčo, je. Nice. To prčo, že nevazí. Já jsem pomalej. Tak utíkej. Odjedu pryč tankem. Ty krása. Ne, jdu, Báro, kdy se zjevíš? No, za jeden. No, dobrý, vemu to tady spodem, to obědu tankem. Pojď dolů, peč na ně. Ať se dáme dohromady a v klidu, v klidu. Já jsem v pohodě. Don't stress every day. No, ale jsme čtvrtý, třetí místo no nám stačí. No stress. Nice. Jsem největší tankista, co tady existuje. Ale teďka možná... Pojď, Báro, pojď mi pomoct. Pojď mi. Bouchne, neboj. Okay. Jo, já ho tím nakazím a on pak bouchá, jo? Nebo já, ne. To jsi udělal asi ty, ne? To jsem udělala já. Jo, já až to pus... Jo, aha, ono to i něco jako vystřelí, nějaký slit, nebo to děláš ty? To dělám já. Aha. No a jsi bez toho tady rozjebal. Jo, nerozjebal. Jeď pryč, panáčku. Ty krásu. Pojď se tady vyhýlovat, pečem na to, ať se tam vystřílej, tamhle ty dva. Dobrý, jdem na tuhle stranu, pojď. Takhle se skováme, tak. Tady počkáme, oni o nás nevědí. Teď už jo, jak jsem udělal bublinu. Pojď ho zničit. Wow.
Easy peasy lemon squeezy. Líbilo se vám have fun? Ano. Líbila se mi have fun. Ano. Je takový zvláštní, no. Už chápu, proč mi ho dali zadarmo, no, prostě. Ale jako tak lepší než jako drátem do vuka, že jo. Tak, Baru, dej si tam ještě něco jiného, já si tam nahodím ještě jednu paní lišku, jestli dáme dneska dva double viny. No a příště bychom mohli zkusit dát s klabíčkem, mě tak napadlo, jsme dlouho nehráli v klabíčku, my jsme koukali, to snížili nějak jenom na 30 lidí. Sende mám na 7, takže... Jo. Takže podívejte, kdo máme tady, Mr. Banyo a Matik Soxíčko, jestli se ho pamatujete. Matik Soxíčko, to už jsem dlouho neříkal prostě. Ono mě to vykoplo. No, tak si nesplňovala můj limit, no. Teď sám ho nesplňuješ. Kolik je limit u mě? No, už ho 14 000, ale předtím jsem nesplňovala. Protože jsem si to snížil, vy jste neříkali, že jsem hajzl. Jdeme na to, jdeme ještě jednu gameovačku. Ty jsi zdala tohle tu... Báro, ty máš zase nějaký star token nad sebou. Mně se líbí, že je docela dobrá je ta vliška. Já bych ji taky chtěla, mě požádá mi takový pokud zadarmo. Ne, jak si to... Bacha záda. Já nemám sílu. Proč jdete, protože jsem chtěl jít pro bedny. Já to prostě rašuju. Nerašuju, pane bože. Já ho zničím tady toho bulíka. Zniž jo. Tyjo, tady měl takový štěstí, že utek. Ač. Běž na ně, paní Liško. Kam zmizel? Tohle ten vystřelovač. Zabij ho, paní Liškova. Pojď, jdeme na Dáme ho. Na bula peč. Ty, ten je dobrý. Baru, jo, ale on mě hitnul. Skovej se nikam, nehodně. Nebo ho zkus zničit sama, jak chceš. No tam budou dva. Ne, tak stůj, tak počkej. Kolik on má? 5. No, to bychom mohli dát, až mě to nahodí. Dík němu co nejblíž, ať jsme tam dřív než ten druhý. Teď. OK. Jemu to taky nahodí teammate. No, mě nahitoval toho mýho. Pojď, ty, on to vždycky nevyjde o jednu ránu, to by mě jeblo. Dobrý, to máme. A bůl je tady v tomhletom. Tady je hnedka bůl. Balo, rozstřílej. Oh, nice, easy, úplně easyčko, lidi. Máš zábava, ano. Když vyhraju, tak ano, když prohraju, tak ne. Tak. Když neskončíte první, tak dávejte ne, jo, a když skončíte, co? Jo, když neskončíte první, dávejte ne, super, a dávejte ano. Co máme? To má Barča, XPS a jí padly. Oh, pozorně se tady načetlo hodně XPS, takže možná bychom se mohli dostat na další úrovničku. Ty krás, otevíraj. Tak a ještě na závěr teda 10 gemíčků, určitě se hoděj, Baru, pojď. Okej, okay, moje blbý štěstí. Ale zase, já chci. O, super, rozpadá, co? A, peníze nikoho nezajímá, to jsou já peníze. Já mám taky nějaký. Máš taky? Vara má rare, super rare, epic. No teď, nic. A? Nic. Nějaký skiníček ne, prostě. To není skinny. To je nejhorší ten. Pin, co existuje. Ty prostě. Krása. Tak jo lidi, my moc děkujeme, zase tam dejte určitě nějakých 500 lajčíků a zkusili bychom možná ten klubíček, jak jsem říkal příště. Tak jo lidi, mějte se krásně. A mějte se krásně, ahoj! Čusík, busík, auto, busík!